Ahoj lidi, vítejte u dalšího videa. Teďkon je to z World of Tanks a budeme hrát za tenhle tank. Nekecam. Za tenhle tank. Sice na ní nemám nakoupený ty zásoby nic, protože nechci utrácet prostě za ty zásoby. Potřebuji spíš toto. Nemám na to doplčit. Že si koupím toto. Kamufláž jsem prodal, protože jsem neměl peníze. Jsem si kupoval tenhle tank, ten stál 41 tisíc něco, 41, 500 nebo tak nějak, 41 rovných. A jak můžete vidět, mám ho tady na max. Sice, já už si můžu koupit tohle, ale nemám na něj peníze. Mám se jich 150. Jako je silnej dost, ale ty krása. Já na něj prostě nemám. Je to skurvený. No takže jdeme na to a... tak jdeme prostě. Tady budeme mít nějakou dobrou mapu, jenom si posunu tady někam. Tady. Já nevím, tuhle mapu jsem ještě nehrál. Ropné pole. Ty krása. Máme využívat spotřební doplňky tady dole. Jak mi to tam píše. Omg. Máme. Takže, zautočte, proč chceš pomoct? A tam, takže, já mám u ruky pytlík, on tady šustí, promiňte, ne, on tady prostě šustí. Základ týhle hry je být pozorný, ne? Nikdo nesmí být u téhle hry jako já nepozorný, jo? Jinak to dopadne tak, jak to za chvilku dopadne. Opovažte se mě zhejtovat. Za to, že to neumím. Umím to. Ale nemám náboje. Mám 9 nábojů. Super náboju. Mám nějak obyčejný náboj ještě tady. Já se tady bojím, já tady jsem sám. Zachraňte mě. Help me. Počkej, GFP, co tady je? Až se zastaví, ať ho neminu. Stejně se mu minu. Oni jsou tak blbí, ale... on má čtyřkový tank, takže je rychlej v uhybání. A některý i trojkový jsou rychlejší. Ale kámo, zastav. Tu kros. Hej. To jsi posral, kámo. No. Aha. Help me. Ne. Toto ne. Help me. Help. Ty krásu. Okay. Tak až bude konec, tak se vám ozvu. Necelých 20 ten, nebo kolik. No, aby to aspoň vyhrá plnili část. Obsadili základnu prostě. Já nevím, jak to říct. Takže jsme prohráli. Ale za to, že jsme prohráli, jsme to. Jsme vydělali pěkně. Sice nemoc, ale
Jo, tady můžete vidět novinky, oznámení, tady můžete vidět. Mám ukázat. Tady to. Tady jsem měl takový hustý boj, který mě fakt potěšil. Já jsem ho dával úplně. Minus 8 peněz. Byla škoda, ne? To bylo v porážkách? What? Za porážky kolikrát dostanu 10 tisíc, ale... Za to, že vyhraju, dostanu minus 10 tisíc. Ne, to ne. Jo, tohle je remíza. Jo, tak to bylo v té remíze. Která mi nějak někde zmačknou. Posraná remíza. Teď jsme si koupili na všechno. I lékárničku, hasiče. Jsem chtěl říct to, kanistr. Já zapomínám normální slova. Ty vole. Chatu. Do toho nepíše někdo. To doufám, jestli to funguje vůbec. Stačí mi trojkový tank, porazím Da, tu mama, pumama. Já jsem chtěl nějakou těžkou. A je čtyřkový tam? Omega, jsou tam dvojkový, super. Já nevím, jak můžu s dvojkovýma. S nějaký začátečnici. Taký Murej, nebo jak se jmenoval. Dole. Počkej, kde jsem? Počkej. Aha, tak on psadí. Vezmu tu tam munici. To je dobrá. Mohli jste vidět, že ubírá. Neser, vidíš, co se ti pak stane? Ty kraso, tamhle ten na mě kouká divně. A když na mě někdo kouká divně, nevěstí to nic doprčit. Tady taky. Ne. Help me. Neutočte na ně klidně. Ty kraso, dostávám headshot. Dostávám headshot. To jsem to zničila. Ale to se nedá, když jsou na mě dva trojkový. Věc. Lidi, to musíte uznat. Nedá se, když jsou na mě dva trojkový. Schválně napište do komentáře, jestli můžu s trojkovi porazit dva trojkový, který mají skoro plný životy a já mám půlku života, nebo kolik. Schválně napište, jestli jo, nebo ne. Tenhle dobře tady střílí, ale... Co tam bylo? Můžeš mi vysvětlit, co tady děláš, kámo? To je dobrý. Počkej, jsou dva už? A jo, dva. Jo. Ne, to je vůl.
že má to půlku života. Ujede mu tam, já nevím, kolik má. No tak teď už to nevím vůbec. Omega 2 nedá. Ne, za tebou, za tebou! Ne. Jestli to stihnu. Chválně, ubydou nebo přibydou peníze. Prohrajeme, normálně oni přibydou. Ono to není normální. Ale kdyby tam na mě nešly dva, tak to vyhraju. Kdyby šel ten jeden, jak jsem ho zasah pro mě. He? Je to taky tím. Tady tím taky je to. Že nemám vylepšit. Schválně. Zkusíme ten jedničku, vej. Teď jsem promluvil, kde byl. Jiříčkovej. Tohle koupím, vybavení, kolik stojí vybavení vůbec? Dala mě tady. Nemám na to stejně, sakra. Ještě tohle. Ještě tohle, kamufláž nepotřebu. Za tento tank se nehrál nikdy, ten se ještě teďka nekouchal. Když jsem ho prodal dávno. Jsem ho prodal hned, jak jsem měl toho dvojkovýho. Myslím, jo. Myslím, že jo. Takže. Já mám strašně blbýho. No, to je moc bez naděje. No to snižuje mínko v bitvě, koukám. Teď se koukám. Omega už hraje. 3, 2, 1. Doufám, že nebudou lagy. Jo, 41 FPS. Tamhle dole to vidíte tady. Já na to nemůžu bohužel kliknout. Můžu kliknout do útočte. Pardon. Dobře, do útoku, ale tam je útočte. Potvrzuji útok. Co můžete vidět a teďko to byl můj brácha, teďkon stál. On tady šel po skorech, jestli z toho slyšeli, on to těšil o patro nahoře. Já jsem dole a on je jakoby, já nevím, jak to vysvětlit. To je problém. Takže nic mi neubrali. Máme slabý výkon, ale nám taky nic neubrali, my jsme jim nic neubrali. Ale teď jdeme na ně. On má být život, takže by jsem se za něj zkoušel. Ne. Budu za dobráka. Nebudu za blbce. Dobré, za blbce. Jo, máme to obsazení. Kde se nám sakra? 38 FPS, ne. Nesmím zapadnout do země. Když mám třeba 10 FPS, tak zapadnu do země. Cože? Já ti dám zasahovat mi motor. Ne. Jsem mrtvý. Zase. Fuck na vás.
jenom do skupiny. Co? Fuck no. Když se nemusím koukat na trosky, ale... Oh my god, ten má hustou kamufláž. Tu chci taky. Ale má šanci chcítnout. Tak. Já řeknu a on chcípne. Řeknu T až potom se chcípne. Aha, my jsou tady dva totiž. Cože, oni neví, kde je. Už je. A už to vědí dost. No už to vědí dost. Takže... To je vůl. Jsme prohráli. Oni jsou tam, to je asi.